Krásný den, vítám vás u nového videa a dnešní video bude Tak mě vyhoď. Je to vlastně takové spotřebováno, dejme tomu. Uvidíte, myšli máš produktu a jako první, co vyhazuju, tak je to takováhle tuba proteinu od Fitday. Mě tenhle protein nevyhovoval, chuťově byl dobrý, ale mě hrozně vadil na žaludek, takže bohužel to ne. Další produkt, který vyhazuju, tak je to takovýhle prázdný obal od šampónu od Yves Rocher. A jak jste mohli vidět už v několika videích, tak tenhle šampón je skvělý, mám ho moc ráda a všem ho doporučuju. V Penny jsem si koupila nedávno v akci nominálka kaši cereální vlastně jáhlovou. A já nevím, jestli stála 30-40 korun, tak nějak. Tyhle kaše mám moc ráda, s nominál jsem navázala jednu spolupráci, takže jsem věděla, do čeho jdu, když jsem si ji kupovala a můžu doporučit, jsou výtečné. Co bohužel vyhazuju a čeho mě je docela líto, je takovýhle čistící gel od Astrid, ještě tam asi tak čtvrtka je. Nicméně já ho používám asi 2-3 roky a už je to prostě starý produkt, který mě začal na pati nevyhovovat v poslední době. Takže za mě bohužel letí. Také vyhazuji prázdný obal od Garnieru Tonika. Byl na citlivou pleť, aspoň jo, ne. Ano, byl na citlivou pleť a já tyhle tonika mám ráda, ale mám raději takový ty pálivy v tmavém modrém obalu. Nevím přesně na co jsou, ale prostě ty pálivy. Konečně jsem dopálila svíčku od Heart and Home. Tuhle jsem dostala od Alby v rámci spolupráci. Vybrala jsem si levanduly a šalvěj. Obal byl krásný, krásně vonila, provonil to nádherně pokoj, stačilo pouze chvíli pálit. A rozhodně bych svíčku si od Heart and Home koupila znovu. Ta investice za to opravdu stojí. Je to něco jak Yankee Candle. Co letí do koše, tak je takovýhle prázdný obal od krému na ruce. Od Alpy je to Averil, je to vitaminový krém a je to ochranný krém. Skvělý na suchou pokožku. Jak jsem mluvila o tom tmavém obalu, tak tady je přesně ten tmavý obal toho Garnieru. Je to tedy Garnier Pure a tady tenhle je úplně skvělý. Jakmile dodělám tonikum, co mám doma, tak si koupím tohle znovu. Co je moc fajn, tak je takovýhle odličovací olej od Balay. Stojí pár korun, já myslím, že kolem 40 v DM-ku. A mám ho moc ráda, jako neudělá zázraky, ale odličí pěkně. Od Yves Rocher jsem dostala jednou jako dárek takovouhle kosmetickou kabelku. No a bohužel, jak vidíte, tak už je úplně hnusná, prostě nehezká, voloupaná, škaredá, já nevím, co ještě vám k tomu říct. Takže to vyhazuju taky, za to, abych se styděla. Vyhazuji Planet Spa masku od Avonu. Tuhle jsem kdysi dostala od kamarádky. Snažila jsem si ji teda prodat, dokud ještě byla nová, protože jsem ji použila asi jednou a vůbec mi nevyhovovala. Hrozně, ale hrozně mi po ní zčervenal celý obličej a pálil mě, takže... Tak no. A teď už je stará, ani by ho asi nikdo nekoupil, takže letí. Takový Fuitexl obal je obal od Biochai oleje od Celosu. Tyhle olejčky jsou skvělé, jsou na suchou pokožku vhodné. Některé jsou vhodné na vrásky, některé mají ochranný filtr. Každopádně o Celosu a o účincích jednotlivých olejů můžete si přečíst přímo na jejich stránkách či na mém blogu. Opět takový nehezký obal, ale já prostě ty obaly už nečistím, je to zbytečné, když to budu vyhazovat. Je od pudru od Avonu, pudr byl velice fajn a můžu doporučit. No a poslední 4 kousky, takový za ten jeden, co trošku stydím, to bych vám asi ani nemusela ukazovat, to je gumička. Potom vyhazuju takhle malinkou vůni i v Confidence od Avonu, ta byla úplně skvělá a objednala jsem si znovu. Tuhle jsem teda dostala dárkem a nadchla mě natolik, že už jsem udělala objednávku. Pak vyhazuji takovouhle starou řasenku, černou vlastně od Miss Sporty.
a takovouhle tušku na rty, jak vidíte, tak už fakt jako je škaredá a mám hrozně dlouho, ani nevím, od jaké značky je, prostě fuj. Jinak v nejbližší době plánuji další čistku a určitě zase vám potom ukážu, co jsem vyhodila. Doufám, že se vám toto video líbilo, všechny odkazy na mé stránky a případně i na nějaké produkty od Salosu najdete dole v popisku videa. Já se na vás budu těšit příště zase a ahoj!